Čauky, okay, dneska tu máme opět doplnění pro moji mamku. Ta měla teď tyhle ty úplně jednoduchý červený nechtíky, mohli jste je v minulém videu taktéž vidět. Tady nahoru vám dám proklikat se k tomu, když tak můžete jednoduše dostat. A my tady ty nechtíky doplníme. Vydrželi vlastně docela v pohodě. Pár odchlipků měla klasicky prostě na ukazováčku a na prostředníčku. A vlastně jeden palec šel vlastně kompletně celý dolů, což jsem úplně nepochopila, tam byl nějaký odchlip, jak kdyby v prostředku, takže jsem to sundávala celý, tak vám potom ukážu, jak dělám potom takovou modeláž, když na tom nechtu nic není a je úplně holej. Každopádně tady jsem sundala barvu a část toho původního materiálu a rovnou jsem i hned zkrátila. Tím, že mamka chce mít teď ty nechty trochu kratší, chtěla je zkrátit docela jako o hodně, tak je nebudu nijak zvedat, protože tím, že je zkrátím, tak tam mám na té špičce dostatek materiálu na to, aby ty nechty nešly do orláku. Já jsem si potom nadzvedla kůžičky pomerančovým dřívkem, to tady vidět nebylo, protože prostě to bych nebyla já, abych některý záběr nevynechala v každém videu, aspoň prostě jeden nějaký záběr chybí. Nicméně nadzvednutí pomerančovým dřívkem ode mě znáte, a nebo prostě znáte obecně, na tom absolutně nic není. Je potřeba to odchlípnout, vlastně tu kůžičku od toho nechtu pořádně, tak aby potom všude projela dobře freska. No a pak už se beru pilníček o hrubosti 180 a zbrousím tím, nebo tak jako o, nabrousím, zmatním ten přírodní nehe, ten odrost a tam, kde byly ty odchlipy, aby potom držel další materiál dobře. Musí být ten celý zmatněný. A beru se na to schválně 180, protože ta je prostě na to zmatnění přírodního nech to úplně nejvhodnější. Zároveň jsem si rovnou vypilovala i tvar, takový přirozený oválek, nic na sílu, jako by do špičky nebo mandlovitýho nebo tak. Samozřejmě potom nesmí chybět i kontrola podle druhého kazaváčku, aby byly obě ruce úplně stejně dlouhý. Pak už přichází na řadu úprava kůžiček jako takových a vyčištění toho prostoru těma kůžičkama a ještě jako lepší nadzvednutí té kůžičky, aby se všechno potom dobře dalo odstříhat. Tohle je tak zásadní část, že si myslím, že na tom všechno stojí, ať už výdrž těch nechtů, tak i vzhled potom. Můžete mít úplně sebe krásnic, namodelovaný a nazdobený nechty, ale když kůžičky budou hnusný, tak to celý ten dojem prostě strašně moc pokazí. A zároveň, jak říkám, ovlivňuje to i výdrž, když ty kůžičky nejsou pořádně udělané a někde třeba na tom nechtu zůstane kousek kůžičky nalepený, vytváří to pak odchlipy a to taky není žádoucí. Potom teda kůžičku, kterou jsem teď nazvedla a vyčistila v obou směrech, taky odstřihnu mýma oblíbenýma štipkama. Začínám cítit, že už nejsou až tak ostrý, jak by mohly být, ale ještě je to zatím úplně jako v pohodě a mám tady milion dalších, který potom můžu používat, takže dobrý, ale tyhle ty zrovna jsou taky moje nejoblíbenější. Potom všechno pořádně vyčistím nejdřív netřepivým ubrouskem namočeným v cleanru nebo v izopropilu a potom i tímhle tím malým štětečkem. Teď to namáčím, myslím, do izopropilu, používám ho teď poměrně hodně ráda. No a když ty nechty pořádně uschnou, tak pokračuju s přípravnýma tekutinama. Já tady beru od Robineos, mám jejich Adhesion Promoter, který jsem nechala vyschnout na těch nechtech, protože to je to něco jako nail prep prostě. A tohle je Bonder Plus, což zase je něco jako nekyselý primer, no úplně normální, jak to známe. Necháme ho chvilku zavadnout na tom nechtu, třeba dvě minutky a nanášíme bázi. Já tady beru znova od Robineos, protože když mám jejich přípravní tekutiny, tak vezmu i bázi od nich. Je to čirá Filler Base a já ji většinou dávám na dva nechty na no a protože je taková jako hustější, tak není potřeba s ní zase tak úplně jako rychle pracovat, ale zase naopak mám trošku jakoby i respekt a, na všechny čtyři nechty najednou si to úplně zatím jako s ní nedovolím. Zatím ji nemám až tak dobře ošahanou, nevím, jak moc by u toho čtvrtého nechtu měla třeba tendenci stejkat na tom prvním, kam jsem to dala hned jako poprvý. Každopádně na dvou nechtech takhle je to v pohodě. Samozřejmě se nikde nedotýkám kůžičky, protože za prvý by tam zatýkal materiál a za druhý bych mohla způsobit nějakou alergii, což je nežádoucí. Když to mám teda potom na všech nechtech a už i vytvrzený, tak půjdu na stavbu. Já jsem si tady vzala štětec Expertise z nechtomány, což je dlouhodobě můj nejoblíbenější štětec na stavební gely, protože je takový jako hezky tenký a má i tu špičku takovou docela precizní, takže se s ním dělá opravdu hezky. A na stavbu jsem si vzala gel milkshake, je to myslím jako French gel v odstínu milkshake od Petra Nechty a musím teda říct, že mě opět překvapil. Já už jsem dělala vlastně s jejich nějakým uh, nějaký malachit s gelem, ten byl hrozně v pohodě taky, s týrou s gelem, ten mě velmi překvapil a teď mám tady tenhle ten milkshake a s tím se dělá taky opravdu jako skvěle. A jak mě, tak určitě i začátečníkům se bude pracovat s tím legalem opravdu dobře. Já jsem natřela tenkou klouzovou vrstvu, do toho jsem dala trošku větší kuličku a rozpracovala jsem to ponechtu a detailerem už teď jenom nahoním ten gel tam, kam potřebuju a otáčím si i ruku z důru nohama. Někdo říká, že je to neprofesionální, já si myslím, že je to naopak super metoda, která může o, ve spoustě případů prostě pomoct k tomu, aby ta modeláž a stavba byla hezká. Vytvrzuju po jednom nechtu a tady už vám na palci do jak to dělám, když vlastně na tom nechtu není vůbec nic. Tady ten palec je teď úplně holej a já jsem si natřela takovou vrstvičku třeba na dvě třetiny toho nechtu, jenom fakt tenoučkou a pak jsem si vzala větší množství a takhle to dávám na tu špičku. nám si pomůžu, abych to dotáhla přes celou tu špičku až úplně jako do stran, občas si tam i takhle trošku přidám a chci si tam na té špičce vytvořit jak kdyby takovou bambuli a přetahuju to i přes ten volný okraj jako ze předu toho nechtu. Dávám to vytvrdit a teprve pak budu modelovat celý ten nehet už úplně stejně jako předtím, to znamená zase klouzavá vrstva a pak větší množství a domodeluju. Dělám to z toho důvodu, že ten nehet potom budu jakoby, jak jsem to přetáhla i přes ten volný okraj, jakoby ze předu, tak až budu potom pilovat ten tvar, protože u ostatních nechtů to nebude až tolik potřeba, protože tam jsem pracovala vlastně skoro bez pilování, ale tady tenhle ten, jak je úplně holej, tak ho budu muset pilovat trochu, tak až si udělám tvar, tak budu potřebovat ten nehet trošku podbrousit. A tím, že já jsem si tam ten gel naplácela vlastně i ze předu na ten volný okraj a i jakoby trošku pod ten volný okraj, dejme tomu, tak až to potom budu vybrušovat, tak se mi to bude dělat líp a zároveň s tím vezmu i kousek toho přírodního nechtu, protože tohle je tvrdý gel a kdybych potom ze spodu neodbrousila ten přírodní nehet, aspoň kousíček, aspoň milimetr od, prostě od úplné špičky, tak by se to mohlo jakoby odchlipovat, protože ten přírodní nehet má tendenci se tak jako kroutit a od toho tvrdýho materiálu by se mohl odchlípnout. Takže proto já jsem to modelovala takhle. No a přestože jsem předtím říkala, že toho pilování na ostatních nechtech nebude vůbec tolik, tak trošičku jo, mohla bych to udělat určitě jako by modeláží bez pilování, a asi kdybych to tak nechala už teď, tak si myslím, že to bude jako v pohodě. Nemusela jsem na ten povrch úplně šáhat Ale za mě tam jako bylo potřeba trošku tím pilničkem šáhnout. Já jsem hrozný perfekcionista, takže i když tam vidím fakt jenom kousinínek, který by byl potřeba odbrousit, tak to prostě odbrousím. Spíš než aby pak jako jsem mohla říkat, je, udělala jsem model až bez pilování, to je super. Tak radši do toho prostě tím pilníkem párkrát takhle sáhnu a ten tvar, aby byl fakt úplně dokonalý, než abych jako se chvástala tím, jak umím udělat model až bez pilování, ale nebylo to úplně jakoby dokonalý. No. Takže asi tak, pilničky jsem teda trošku ten povrch ještě jako vyhladila, teď to vezmu ze spodu, tohle to je nějaká karbidová, myslím, že to je zoují z Ruskony, se zeleným označením a po každém podbrusu ještě jednou beru pilníček a tím pilníčkem ještě jednou doupravím ten tvar, kdyby náhodou jsem si to někde rozhodila. Tady už mám buffer nebo spíš takový jako brusný blok od Stalexu. Přišli mi v některém posledním balíčku od nich, ale myslím si, že spíš než buffer nebo jako takový ten pěnový pilníček je to fakt jako, jako pilník. Je to fakt jako hrubý hodně, a i takový tvrdý, že když to chci zmáčknout, tak to není moc měkký, jak ty pěnový pelníky, co známe. Takže jsem musela být kolem kůžiček hodně opatrná, abych jako neporanila. Zase jsem všechno pořádně očistila a půjdeme na zdobení. Před každým zdobením, před každou barvou vždycky ještě jednou zatlačím pušerem kůžičky, abych se dostala tou barvou co nejdál. A teď už si beru moji barvičku paty z mojí kolekce a co mám s platinum a mám se ji natřu ve dvou tenkých vrstvách. Nejdřív ji na většinu to natřu normálně štětečkem z lahvičky a pak detailerem dotáhnu kolem kůžiček a kolem bočních valů. Mamka tuhle tu barvu chtěla zaprvé, protože je to taková jako její barva. Teďko Teď na tohleto období mamka má růžovou obecně ráda a na tohle období tuhle tu zastřenější růžovou má právě taky moc ráda. A taky i kvůli tomu, že ta barva je pojmenovaná po ní. Dala jsem teda dvě vrstvičky, i když jste mohli vidět, jak dokonala ta barva kryje i na jednu vrstvu, to je prostě úplná bomba. No a na prsteníček dáme barvičku Dave, která je taky z té mojí kolekce, ta je zase pojmenovaná po mém Davídkovi a je to taková šedivá a má v sobě miniaturní třpitečky, až skoro jak kdyby pigment a je fakt jako krásná. Taky natřu, detailerem dotáhnu a tahle si myslím, že když dám takhle tenoučkou vrstvičku, tak tu druhou ještě jako fakt jako potřebuje, ale kdybych dala trošičku silnější, nebo ne silnější, takovou střední vrstvu, tak bude stačit taky jenom jedna. Mám to vyzkoušený, že tyhle barvičky se v pohodě vytvrdějí, i když se dají ve střední vrstvě. Já jsem je jakoby testovala, já jsem je vybírala a všechno, takže jsou přesně udělaný tak, jak jsem chtěla, aby se dobře vytvrzovaly, i když jsou takhle hodně pigmentovaný. Do výpodku ty šedivý barvy si mamka přála dát takovouhle, jak kdyby nějakou folii. Říkala, že tohle bylo vlastně jediný přání, co chce, že chtěla nakombinovat tu růžovou s šedivou a chtěla tam právě přidat i nějaký tyhle ty plíšky, ale jinak to zdobení celý jako nechala na mě, co s tím, jak vymyslím, nebo tak, tak že já jsem je tam takhle by příčně přes ten nehet naplácala. Oni se chytají tyhle ty plíšky, jenom, nebo tyhle ty folie, jenom klidně do výpotku. A potom podél toho udělám růžovou čáru a nejdřív si ji vytvrdím, protože nechci, aby se mi to nějak jako rozpijelo nebo nějak hnulo nebo takhle, protože jsem si šedivý nestírala ten výpotek a když se výpotek nechá, tak když se tam dá nějaká barva do toho, tak má tendenci se to trochu roztejkat. Takže jsem to radši vytvrdila a pak jsem tam dělala ještě jednu čáru takhle. A vzniklo mi takový jako s trochu představivosti károvaný zdobení. Já to v tom vidím, doufám, že i vy. No a stačí už to jenom zatopovat. Zatopuju teda normálně klasicky každý nechtík a vytvrzuju vždycky zvlášť a střídám ruce, vždycky po jednom nechtu. Mám m, takovou zkušenost, že když prostě zatopuju třeba dva nechty na jednou nebo i všechny nechty na jednou a pak teprve vytvrzuju, tak ono to sice nesteče jakoby na kůžičky, když se někde sama nedotknu, ale vytvoří to u těch nechtových valů takový jako bambulky a ten nehet působí strašně široký. Takže proto vytvrzuju radši a nanáším radši teda po jednom nechtu a vytvrzuju a střídám ruce, než abych dělala jakoby Hnala se na rychlost, protože samozřejmě to, že na našem každý nehet jako zvlášť, tak to zdržuje. Tak radši to budu mít prostě hezky kvalitně nanesený a nebudou to nikde prostě žádný bambulky a tak, než abych se zahnala za nějakým jako rychlým časem. Na konci to vždycky dvě minuty nechám vytvrdit a takhle už máme úplně hotovo. Mamka je spokojená, splnila jsem to, jak to chtěla. Já jsem spokojená, mně se to taky moc líbí. No a jelikož mám úkaz dobalý nechty teď, tak příště, asi bude chtít zase nějaký jednoduchý a já už teď vím, že budeme hodně pospíchat, takže ty asi příště natáčet nebudu. Takže se s mamkou uvidíme asi až u vánočních. Nebo respektive vy tady na YouTube, mamku, uvidíte až jako asi o Vánocích nebo před Vánoci uvidíme, jak budeme stíhat video. Tak jo, tak se mějte krásně a těším se zase příště. Ahoj!